Co to dostal Ježíška? Je tam Ježíšek? A co to tam je? Buddy, co to tam je? Buddy, co tam je? Je tam kostička? A kde máš kostičku? Vybalíme kostičku. Běž na bok. O, dívej se, jakou kostičku my máme. Jakou kostičku dostal, Buddy. Ty máš takovou kostičku, Buddy. Takovou malou kostičku ty máš, jak to nemůžeš ani unést, chudáku. Spapej kostičku. No spapej. Aj Koryška chce kostičku. Chceš kostičku, Korí? Dáme Korínce kostičku. No dívej, tady máš takovou kostičku. Je to dobré? Spapej kostičku. Ty nevíš, co s tím, obví, co? No papkaj, no, a ty máš takovou kostu, že? Takovou kostu ty máš, no. Papej, lehni si k tomu. Tě pronásleduju, že?